Překrásný večer, milí diváci. Vítejte u sledování pořadu Zeptej se osudu na Primě. Zdraví vás Petra Zajíčková a já jsem vám včera v noci slíbila jedno velké překvapení. No, vy už ho vedle mne vidíte, protože tady máme úplně nového hosta. A pozor, ne tak ledajakého, ale zahraničního. Nebojte se, nebude mluvit ani finsky, ani maďarsky. To umím asi taky jenom tři slova, takže to bychom si neporozuměli. Je ze Slovenska Valéria Polčicová alias Valika. Já tě moc vítám. Ahoj Petka, dobrý večer. Já mám ohromnou radost, že tady máme tedy hosta, který dříve vůbec by nebyl zahraniční, ale dneska bohužel už tomu tak je, ale já věřím, že naši čeští diváci budou rozumět výborně a kdyby ne, tak jsem tady od toho já, abych eventuálně něco přetlumočila. Abych ovšem já na ně nemluvila po slovensky. Uh-huh. Ale jak vidíte, na stole máme notebook. A jedna věc je velice důležitá. Dneska to není opravdu o kartách, ale Valika je astroložka a numeroložka, takže nutně potřebujeme k vaší otázce, jedné konkrétní otázce, znát datum narození. Já se tě ještě zeptám, pokud to chceš nějak přiblížit nebo specifikovat, jak nejlépe položit otázku právě tobě? Otázka může být položena akokolvek. To mě je absolutně důležité. Já len potřebujem datum narození. A jméno, keby se dalo. Ak jméno nie, tak nevadí. Křesné jméno. Ak nie, tak nevadí. Ale dátum narodenia určitě. A ak máte nějaký problém, tak potřebujeme vědět, kdy vznikl problém. Takže datum nebo aspoň období té události, třeba rok a jestli byla první polovina toho roku nebo druhá polovina. Ano. Takže to je taková novinka, ale co zůstává stejné, je rozhodně číslo naší magické linky 906 70 90 17. Volat můžete jak z mobilních telefonů, tak z pevné linky a ještě taková rada, stlumit vždycky televizi. A tady o to prosím ještě více, protože to datum narození je moc a moc důležité, takže opravdu pečlivě, výrazně říkejte ona čísla. No, je tady první volající, nádherný večer, vítejte. Dobrý večer, mám štěstíčko, včera první, dneska taky. Takže. Vážené dámy, ráda bych se vás zeptala, trošičku větší problém. V roce 2001 jsem musela utýct před manželem těžké domácí násilí. Mohla bych říct ho na čarodejnice. Trvá to 6 let, poštval proti mě lidi, zákon, která je psychicky už dost toho nemocná, mé zdraví taky není v pořádku. Chtěla bych se zeptat, jestli s tím člověkem dokážu se nějak domluvit a když vůbec přestane tady s tím letím, aby dobře. My jsme mohli v klidu žít. Nutně potřebujeme vaše datum narození, poprosím o něj. 16.8.1953, jmenuji se Anna. Výborně, tak děkujeme i za tento doplňující údaj, takže víme přesně, z čeho máme vycházet. A já budu divákům opakovat, připravte si klidně tušku papír, abyste nebyli zaskočeni. Datum narození potřebujeme vaše, anebo té osoby, na kterou byste se případně chtěli zeptat. A volejte právě v tuto chvíli, neboť po výkladu tady můžete být s námi. 906 70 90 17. Teda Anička, vy ste sa narodila v znamení leva. Váš vládca je slnko. Slnko to znamená teda veľmi veľa energie. 16. dňa narodená, také kľúčové slovo, tam znamená, že priamočiarosť. A teda mala by ste jednať priamo a povedať to, čo potrebujete povedať. Otázka bola položená, že či, ako to bude vychádzať ten partnerský vzťah, hej? Asi tomu zmysle, že či budete mať pokoj, hej? No. To trvá 6 let. Trvá to zhruba od 46 vašej to začalo, 50, 52 sa to stupňuje. Ešte máte jeden veľmi ťažký rok, čo sa týka tohto partnera, to je vaša 55, to je budúci rok, ešte také 2 roky. Vo vašej 57 ani nebudete vedieť, že niečo zlé vo vašom živote bolo. Ešte nejaká rada pro Anu? Anička, budete veľmi, veľmi solventná. Nepovím vám z čoho, ale budete velmi solventná. A to je potěšující informace. Já musím říci, to možná ani divačka nemusela čekat. Takže my přejeme, aby tyto problémy jste tady přestála, buďte silná a popřejeme i hodně štěstí a možná taková gratulace určitě k těm finančním záležitostem. K velkým finančním záležitostem. Tak velkým. To jsme tady už, řekla bych, dlouho neměli. Tak začali jsme úžasně,
při této, dá se říct, naší společné premiéře, protože já musím opakovat našim divákům radostnou zprávu. Máme tady poprvé fundovanou astroložku, numeroložku, a to ze Slovenska, z Bratislavy, je tomu tak, jmenuje se Valika a vy se jí můžete ptát také na cokoliv. Konkrétní otázka, láska, zdraví, vztahy, finance, práce, kariéra, ale potřebujeme znát datum narození, abyste nám ho dobře také prozradili, tak vždycky stlumujte televizi, pokud s námi budete hovořit. Číslo ovšem vidíte na obrazovce a pokud už ho znáte, tak také to, že je stále stejné. 906 70 90 17, my se na vás těšíme. No. Je tady další volající, nádherný večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Povídejte. Tak začnete datem narození, klidně můžete. Dobrý večer. Ano. Já bych se 18.5. Ano. 1959. 1959. 59. A otázka? A otázka je, jestli jsem se mohla potkat s dcerou v minulém životě. A kdy? 4.10.82. Výborně. Tak, děkujeme, máme obě data narození. A ještě bych chtěla poděkovat paní Valice, že jsem mu sledovala pravidelně na Markize. Tak, děkujem. Tak děkuju moc. No, my děkujeme za tento dotaz a vidíte, že tady máme ostřílenou televizní. Takže pýtajte se, vy jste bíčka, vám vládne planeta Venuša. A vaša dcerka, je to váha a taktiež jej vládne Venuša. Čiže už to napovedá, že je veľmi, veľmi pravdepodobné, že by ste teda mohli byť ako keby z jedného koreňa alebo z jednej krvi. Ešte pozrieme, že či to mohlo byť z minulosti. Pravdepodobne áno a zaoberali ste sa nejakým pomáhaním ľuďom alebo liečením, niečím takým. Pravdepodobne áno. Pravděpodobně jsou tu, je tam spoločná krv, čo sa týka minulosti, ale to neznamená, že vám to bude, že vám to v tomto životě všetko vychádza, lebo keď v minulom životě jsme žili, já nevím, koľké roky, tak tam bylo něco dobré, bylo tam něco zlé, takže neznamená to vždy len to najlepšie, teda, hej? Čiže áno. Dobré. A jak to budou mít v tomto současném životě, co se třeba týká komunikace a vycházení pospolu, dá se to zjistit? Ano. Bíčka, to jste vy, čo jste volala. Vy máte tento rok šťastia, treba ho využít, ale riadne teda využít. Núka sa vám tu možno nová práca, môžete si skúsiť, ja tomu hovorím, že poštekliť šťastienu, čiže typovať, hej, alebo nejak taký, nejak loterie, niečo. Sásky. Áno, niečo také vymysle, tuto by sa vám mohlo zadariť. A čo sa týka dcerky, ona je mladúčka, má trošku sťažený rok, má 24 rokov, ide na 25 teraz, ale treba ešte tak nejako ju podporovať, hej. Do budúcnosti to má dcerka fajn, nech si dáva pozor trošku, nech si dáva troška pozor na mužov. Tak to byl takový bonus, taková rada ještě na závěr od Valiky. Taká škareda. No pozor, možná varování, upozornění, zase je určitě lepší být připraven, než zaskočen posléze. Přejeme hodně štěstí vám oběma. Určitě dcerku od nás pozdravujte, ať se vám daří v tomto životě. O tom minulém už tady řeč byla. 906 70 90 17 i vy můžete vytáčet naše číslo a být tady s námi v živém vysílání, řekla bych mezinárodním živém vysílání pořadu Zeptej se osudu, neboť naším hostem je slovenská astroložka, numeroložka Valika. Ptát se jí ovšem můžete na cokoliv, ale potřebujeme tady znát tedy datum narození. Takže já vám to budu opakovat, proto máme notebook na stole. Dneska to rozhodně není o kartách a v následujících dnech taktéž nebude. Takže než vás to trošičku naučíme, na tu změnu navykneme, tak budeme opakovat určitě tyto takové technické, já tomu říkám, záležitosti. Ale naše diváky určitě bude zajímat třeba, jak dlouho se věnuješ astrologii, co tě k ní přimělo, nebo možná bych začala termínem astrologie. Ako dlouho se věnujem astrologii? Ja som sa začala takto. Ja som z veriacej rodiny, veľmi veriacej. Kto to sledoval na Markíze, tak vie, ale teda som z veľmi pobožnej rodiny. A mne sa to nejako nevidelo. A je, že pán Božko a tak. A potom veštenie z kariet a z ruky a za oči a z toho. Mne sa to nejako nepozdávalo. No tak som sa pustila do študovania
numerologie, astrologie, chiromantie, iridiagnostiky, to je čítanie z očí, že aby som to teda vyvrátila. Že nie je to pravda. No a jak to dopadlo? No, ale som sa do toho potom nejak zamontovala alebo namontovala. Takže keď niekto došiel, tak som povedala, budete mať toľko detí, vydáte sa vtedy a vtedy a stane sa to a to. A chytilo to takú spätnú väzbu a po rokoch alebo po mesiacoch sa ľudia vracali a že teraz stalo sa to a stalo sa to, hej. No môžem teda, skonštatujem takú jednu vec. Ja som takého tuhého znamenia kozoroh. Čiže ja som materiálny človek a ja potrebujem dôkazy alebo doklady. Ja po tých rokoch rokúcich, ja nie som absolútne ortodoxný astrológ alebo numerológ. Mm-hmm. Hej. Ja myslím, že veľmi veľa robí ľudská psychika. Veľmi veľa. Otázne je, že či my máme tú sílu zmeniť svoju psychiku. Mm-hmm. Hej. Čiže áno, tá astrológia zhruba vychádza na 80-90% pravdivá aj numerológia. No ale ja stále hľadám. Či to je pravda? Takže takový věčný student možná. Je to asi dáno právě třeba u těchto věd, protože víme, že každým rokem přijde nějaký nový objev, nové věci. A jsou třeba psychologie, ta je ti také blízká, protože pracuješ s lidmi, s klienty. Je to nutné, aby astrolog se věnoval třeba i trošku těm psychologickým otázkám? Určitě ano. Je to nevyhnutné. Lebo tá numerológia je milá, príjemná. Ona nám tak naznačí, bude vydatá, bude mať deti. Numerológia nám nepovie, koľko detí. Naznačí nám, že môžeme byť chorí, môžeme mať takú chorobu, inú chorobu. Ale nepovie nám do podrobností. Astrológia je krásna, nádherná, ale krutá. Astrológia nám povie aj pohlavie detí, ale nám povie napríklad aj, že tam je rakovina. Čiže treba vtedy psychológiu rozhodne, aby my nesmieme ľuďom povedať, stane sa ti to a to. Ale ak to tam vidím, tak musím tomu človeku ho nejakým spôsobom veľmi jemným upozorniť, aby si na toto a na toto a na toto dával ako pozor. Hej? Nesmieme ľudí strašiť a to už je o psychológii. Neštudovala som psychológiu ako v škole, ale také veľké knihy som študovala tak súkromne. Různé kurzy, hej. Určite semináře a takové věci. Máme tady dalšího diváka, máme Radost. Vítejte u nás, povídejte. Dobrý večer. Halo, dobrý večer. Jste ve vysílání, můžete se ptát a zkuste nejprve datum narození. Dobrý večer, tady Vlačka. 26.2.47. Chci pozdravit Valiku. Ďakujem. Obdivuji její znalosti a obdivuji její intelekt. Znám ji z Markýzy. A prosila bych, kdyby mě mohla říct, jaký rok mám v tom devítiletém cyklu v tomto roce 2007. Já jako taková. A pak bych prosila o zdraví, bolej mě nohy, jestli teda se mi to zlepší, anebo jestli to bude aspoň stabilní, nebo jestli se to bude zhoršovat. Děkuju moc a Valiko, strašně moc zdravím. Takže my děkujeme Vlačce. Musím říct, že Valika už má spoustu fanoušků, je tady u nás dneska poprvé premiérově, nádherné. A já vás pozdravujem, Vlaďka. A pýtate sa, že aký máte rok? Čiže vy ste rybička a tento rok ste začala 60-ku, alebo oslávila 60-ku. Je to taký rok, keď sa hovorí, že začíname. Bolia vás nohy, lebo ste rybka. Tým rybkám naozaj patria ako nohy, hej? V živote ste si ich málo šetrila. Taká je pravda. Ale už teda, keď máte tú 60-ku a tie nohy bolia, tak treba s tým niečo robiť. Vlaďka, napriek všetkému vám po zvyšok života vládne planéta Jupiter. Planéta Jupiter je planéta šťastia. Šťastie ako takého. Tam sú aj korunky, tam je aj zdravie, tam by sa mala dať do poriadku rodina a všetko. Čiže nemyslím si, alebo vaša prognóza, čo sa týka zdravia, nemyslím, že bude nejaká katastrofálna. Keby bolo podstúpiť nejakú nevyhnutnú operáciu alebo niečo také, jasné, urobte to. Urobte to buď tento rok, alebo urobte to až 62. Tam máte také silné obdobie. Pozdravujem vás, Vlaďka. Držím palce.
Ode mne také určitě, aby nohy přestaly brzy bolet, aby sloužily, a hodně úspěchu, ať se vám daří. Nám se blíží 3. hodina raní a vy se také můžete zeptat svého osudu, budoucnosti a hlavně astroložky, numerologky, valiky. Jak vidíte, na stole máme notebook, to je tvůj pracovní nástroj, ale pochopitelně, řekla bych, asi poslední roky, protože dříve tomu tak býti nemohlo, pokud nebyly ty počítače a notebooky takovou běžnou záležitostí, tak to bylo tak takové klasické pravítko, kružítko. Rátali jsme to ručně, pracně. Dobře, vítejte, máme dalšího diváka u nás ve vysílání. Hezký večer. Sikorová Liba, zdravím vás. Dobrý večer. Já jsem šťastná, že jsem se dočkala této chvíle a že se na vás můžu podívat a že vás můžu slyšet. Můj roční narození 49, 25. 2. zdraví vás zase Liba, kterou bolí nohy. Chtěla jsem se prosím zeptat, měla jsem partnera, s kterým jsem žila 8 roků, 2 roky se snažím, aby odešel. Narodil se 12.12.1961. Co my dva jsme si měli odžít? A poprosím, co mě čeká do budoucna. Mm-hmm. Dobře, Líbo, děkujeme za otázku. Máme 2 data narození. Líba 25.2.1949 a partner 12.12.1961. Já děkuju, že to říkají diváci i v číslech, protože přeci jenom na Slovensku jsou ty měsíce trošku jinak než u nás. Ale super, děkujeme. Mám naučeno a na vás je také jedno číslo, a to telefonní. Volejte právě teď 906 70 90 17 a po výkladu tady buďte s námi, těšíme se moc. Líba, to je po slovensky Libuška? Ano, no tak i u nás po česky. Libuška, Líba, Libuše. Hej. Libuška, vy jste rybička a naozaj zase tam teda tě nohy vystupují, hej. Asi aj vás moc bolali v poslednom čase tie nohy. Tá vaša 56, to bolo 2005 rok, 2006 rok. Vyzerá to tam také naozaj ako silné. Máte teraz také, že zakončovacie obdobie. Tento do budúcich narodenín, teda do vašej 59-ky, skúste tým nožkám pomôcť, ako sa len dá. Mne to nepríde absolútne katastrofálne, hej. Tá bolesť nôh mi nepríde nejaká, že by vám to prinieslo veľké ťažkosti. Potom ste sa pýtala na partnera, že čo on vám má dať. Toto je strelec a ryba. Čiže ryba citlivé znamenie, vládne vám planéta Neptún, a strelec ohnivé znamenie, vládne mu planéta Jupiter. Málo je tam ako spoločné. A čo ste si mali dať v minulosti? Tunak vidím medzi vami taký súboj osobností. A Peťka, otázka zněla tak, že či budu... No, co si měli tak nějak jako říct, nebo proč tomu tak je v tom vztahu, ty komplikace? A pak se ptala Líba na budoucnost, to jenom shrnuji. Ty komplikace prostě mezi vámi naozaj asi budou dosilné. Z té minulosti nevím, či jste byli společně, to se mi neukazuje. Skôr v tomto životě jste si taky jako keby konkurenti, něco také. A vám, Libuška, do budoucnosti... Mm-hmm. Vy si teraz pouzatvárajte všetky záležitosti. Všetko hovorí sa, že čo môžeš dokončiť, dokončí, a čo nemôžeš, odlož raz navždy. Do 59-ky, do 59 rokov, aby vy ste vstúpila čistá, bez dlhov, pokiaľ možno zdravá, a pokiaľ možno nejak si to by porozprávať s tým svojím partnerom, alebo aj možno ísť od seba, hej. Ja viem, že to je ťažké. A neradím to, ani to nie je ukázaný nejaký rozvod, rozpad, ale alebo proste naučte sa žiť sama za seba, byť šťastná sama za seba. Nemáte tu budúcnosť zlu, nevidím tu žiadne narastanie komplikácie, skôr naopak. Mne sa to celkom páči. Držím palce. Takže Libuško, určitě přejeme hodně síly v tomto vztahu s tímto partnerem a stůjte si za svým, ať se vám daří i ve všech ostatních oblastech. A co se týká toho zdraví, doporučila bys třeba lázně nebo nějakou dovolenou? Myslíš si, že by to pomohlo? Dovolenku alebo lázně, ano. Něco také teda mírné, hej, ale co bych doporučila nejvíc, keď mám být upřímná, partner se ukazuje cholerik, hej, alebo také pnutie má silné v sebe. Já bych som doporučila dovolenku preto, aby ste si odýchla od partnera. No tak lázně, tam možná vyrazit a trošku si to tam užít. Takže to vám určitě alebo přijeme. Naučit se prostě, já tomu hovorím tak, keď ľudí nezmeníme, jsme taky a taky, tak netrápte se pre to, čo nepomůže, hej, lebo vy se trápite a škodí to vašej dušičke, potom následně to škodí vášmu zdraví. Já tomu hovorím, že treba to urobiť takto.
být trošku flegmatik, trošku to hodit za hlavu, jak se ano, říká. Ano. To se učíme někdo celý život a je to velice těžké, tak my vám přejeme, abyste to zvládla a byla v pohodě. Milí diváci, vy se také můžete tázat našeho nového hosta. Tady máme nového hosta ve studiu pořadu. Zeptej se osudu, astroložka, numerologka Valika. Naše magická linka čeká jenom na vaši otázku. Přidejte se k nám 906 70 90 17. Jedna otázka, pokud možno konkrétní, specifická, to určitě, ale potřebujeme znát vaše datum narození. Ale kdybychom se tázali, nebo pokud se divák bude ptát na někoho, tak jeho datum narození. Ano. A pokud se jedná o nějaké potíže, třeba zdravotní nebo nějakou situaci, ano, třeba pracovní, tak je asi dobré znát začátek, kdy to ano, nastalo, ty ano, problémy. Ano. Alebo někdo má problém finanční, nevládze platit úver, alebo nějaký leasing, alebo nějaký jiný finanční obnos. Stává já potřebuji vědět, kedy se to udělalo. Tak, jako v astrologii je moment nádychu miminka, na zemi se narodí malé babetko a nadýchne se. Nebeská obloha je nějaká. A takáto istá situácia sa aj opakuje vtedy napríklad, keď idem a berem si úver. Nebeská obloha je nejaká konštelácia. A nám tá konštelácia napovie, či je priaznivá alebo nepriaznivá. Keď je priaznivá, super. A keď je nepriaznivá, tak každý jeden z nás má tzv. Dobré obdobie a vtedy môže to ako keby tak dohnať. Pokud třeba někdo studuje, víme, že teď je taková, já tomu říkám, sezóna maturit státních, moje sestra mimochodem zítra, tak asi budeme nervózní všichni. Čtvrtok. Tak je důležité znát, kdy ten člověk začal studovat. Pokud ano, se ptáme, ano, jak dopadne ano, třeba ta ano, závěrečná zkouška, ano, diplomka ano, nebo něco podobného. Ano. A co se týká třeba práce a kariéry, tak také třeba nástup do toho zaměstnání, pokud teď jsou komplikace, ano, někdo uvažuje o změně, ano, to také bývá, třeba nejste šťastní, spokojení, tak jestli to bylo pro vás to správné, nebo byste se právě bude vhodné období měli vydat na nějakou novou cestu. Ano, ukáže se tu aj, že či máme zostat tej práci, alebo či máme i za novou prácou, ale ak za novou, tak kedy, v akom období. Ukáže se tu taký čas, keď sa nebojím povedať, že dobre, a teraz dajte výpoveď a posunie váš život ďalej. My ľudia sa veľmi bojíme. Sme ustráchaní, jasné, lebo to hmotné, to sú naše istoty. Potrebujeme chleba, potrebujeme mlieko, nájomné, všetko. Takže naozaj to ukáže takéto najlepšie obdobie, lebo už keď sme v nejakom vleku takých ťažkých udalostí, a je to zlé, tak aspoň to najlepšie z toho treba tak nějak vytiahnuť. Takže prakticky ta astrologie říká varianty, když uděláte toto, čekejte, že to bude ano, úžasné. Pokud to ano, neuděláte, připravte se na komplikace. Nikomu ano, nerozkazuje, neporoučí, rozhodnutí je vždycky jenom na vás, ale jsou tady ty alternativy, možnosti ano, otevřené, to tam krásně vidíš. Já vidím ty úžasné tady zvěrokruhy. Bohužel je to aj tak, že my ľudia sa nevieme rozhodnúť ako keby proti vlastnej vôli. To je tak, ako keď je niekto kľudný a my by sme chceli, aby bol cholerik. Alebo keď je niekto cholerik, my by sme chceli, aby bol kľudný. To sa človek učí životom, ale úplne sa to nenaučí. Je to to, co nám hviezdy dali, jak sa říká, do kolébky? Je o tom tohle astrologie? Áno, áno. Máme dalšího diváka, takže krásny večer, vítejte v našem pořadu. Dobrý večer. Dobrý večer. Dejte se. Narodila jsem se 18.6.1966. A chtěla jsem se zeptat, jak se mi bude dařit v budoucích chvílích nebo v budoucím roce. V jaké oblasti? Co se týče vztahu. Dobře. V budoucím roce, to znamená na budoucí rok 2008? Můžeme říct v druhém pololetí letošního roku a třeba další rok. Takže nejbližší čas. Super. Tak, máme doplňující údaj, informace. Dobré. Vy jste blíženka. Vaše také kľúčové slovo je zodpovednosť a uvážlivosť. Blížencovi patrí planéta Merkúr. Je to planéta intelektu, rozumu, slova. Pýtate sa, ako sa vám bude dariť v druhej polke tohto roka. Dobre som to pochopila? Super. Pýtate sa na vzťahy. Ide vám do života človek, ktorý by mal stať po vašom boku po zvyšok života. Môžem to trošku spresniť. Vyzerá to niekedy medzi 9. mesiacom, taký koniec 9. mesiaca až Vianoce, že možno září, nový rok. Jo, áno. Čiže v druhej polke tohto roka tu je partner, je to láska.
netreba to ako roz toto, proste je to o láske. Hmm. A majte oči otvorené, ale je to asi zbytočné dodať, lebo ten človek, čo tam má prísť, tam proste príde. Hej. Takže dobré, super. Dobrá otázka, ale vy ste to určite cítila. No my vám to z celého srdce ovšem přejeme, určitě takovou lásku jako trám, to je nádherné, takže milá divačko, rozhodně se máte na co těšit, chceš ještě něco přidat nebo všecko uzavřeno? Já si jenom tuto zeptám. Ani něco dodávat, hej, lebo já si myslím, že diváčka to cítila, alebo už jej to bylo povedané. Takový nějaký impuls. A že si to len tak jako potvrdila. A proč ne? Klidně mohou diváci si třeba své vlastní pocity, intuice u nás tady potvrzovat, my objektivně nahlédneme do astrologie, numerologie, protože je to i o těch číslech, nejenom o těch planetách a uvidíte. Třeba radostná zpráva čeká i vás. Já se ještě zeptám, u nás většinou tady ta láska a vztahy dominují. Mají diváci nebo divačky upřesnit, jestli hledají vztah, pokud řeknou, ptám se na lásku, anebo jestli někoho mají, jestli je to hodně důležité, abyste věděla, jak se na to zaměřit. Keď někoho máme, tak je dobré, keď vím aj ten dátum narodenia, hej, a ještě lepší, keď viem aj, kedy sa dali dokopy, kedy sa zoznámili, kedy prebehla tá iskrička. Alebo keď sa pýta niekto len tak abstraktne na lásku, tak z toho asi vyplýva, že hľadajú, alebo dúfa, že chcel by ju, hej. No, potkať niekoho toho pravého, ano. Osudového, ano. Proč ne? My se pomalu ale blížíme k polovině našeho dnešního Zeptej se osudu. Já věřím, že se k nám určitě budou chtít diváci přidat, ale je to jenom na vás. Mobilní telefon, pevná linka to nerozhoduje a číslo 906 70 90 17, naše magická linka je jenom vaše. A když už jsme u těch čísel, potřebujeme znát datum narození buď vaše, anebo té blízké osoby vaší, na kterou se chcete případně u nás tázat. A proč ne? Volejte, je tady astroložka, numeroložka Valika ze Slovenska, ale určitě dobře rozumíte. Hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ano. Jmenuji se Anna a narodila jsem se 17.1.1958. Ano, otázka. A zajímá mě, jak se mi bude dařit v zaměstnání. Na pozici jsem 3 roky a nastoupila jsem tam v lednu. Před 3 lety. 3 roky dozadu, to máme rok 2004. Ano. A január. Ano, január. Toto je dobré. Vy ste, Anička, narodená v znamení Kozoroha. Vaša vládnúca planeta je planeta Saturn, teda prísna, cieľavedomá. Ste 17. Máte tzv. Karmický deň narodenia a životné číslo máte 5. To je také šťastíčko, čiže tá práca, kariéra, korunky, to sú dosť dôležité veci vo vašom živote. V roku 2004, v januári, teda v lednu, keď ste tam nastúpila, no, ukazuje sa to tak, dariť sa vám bude, ale mohli tam byť v 2005 roku ťažkosti, ale skôr také medziľudského charakteru. Zvládla ste. Potom došiel 2006 rok. To bol taký karmický rok, to je taký rok, ako aj deň vášho ako narodenia, takže ste sa ako presadzovala. Keď ste tam, tak ste to zvládla. Teraz máte 49 rokov a píše sa rok 2007. Čiže keď ste toto vydržala, tie prvé 2 roky, tak nemáte už pred sebou žiadne prekážky. Máte ísť práve, že teda hore a v 50-ke 2008 roku môžete byť buď povýšená, alebo platovo odmenená, ale zdá sa, že áno. Vydržala ste totiž to skoro nemožné. Boli to veľmi ťažké roky. Alebo náročné roky. Kozoroška je silná, je spravodlivá, ale ten 2005-2006 rok bol ako náročný. Dobre, keď máte tieto 2 roky za sebou, tak fajn. 50-ky idete zase hore a zase sú tu korunky a dosť. Aničko, to nejhorší je za vámi, co se týká té práce, teď už to bude jenom stoupat a já věřím, že vás tato informace tady potěšila, že bude líp a ty peníze. Já nevím, že by si nám do České republiky přinesla. Nevím, ale Anička tu má peníze dané už od tak jakže od narodenia a práve sa to začalo diať od vašej Anka 41-tky sa to začalo dostávať do takého pohybu, dovtedy bola na pretrase alebo bola dôležitá rodina. My vám přejeme spoustu pracovních úspěchů a co jenom pracovních i pochopitelně soukromých, ať jste šťastná.
opravdu už se blížíme k té polovině, to já jsem jenom říkala, že ale vždycky ta druhá, totiž mám tak pocit, běhá rychleji tady u nás, aspoň se to zdá. Někdo by mohl litovat, že se nezeptal našeho nového hosta na budoucnost. Připravte si ještě rychle tu otázku, možná už ji znáte, kde to nejvíc pálí, trápí, co vás možná i zajímá. Možná chcete nahlédnout trošku do sebe, do svého nitra, protože i o tom je astrologie, aby diváci něco zjistili o sobě, nebo případně třeba o někom z rodiny, o partnerovi, to se také dá. Ano. Ale potřebujeme znát tedy údaje, osobní údaje, data narození. Pokud chcete, přidejte i křestní jméno, protože to je zase taková pro tebe další informace. Můžeš objektivně, řekla bych, skloubit tyto disciplíny. Je to super, lebo keď se dodá křestné jméno, alebo takto, že prezývka, lebo někdo je Anna, volají ho Hanka. Albo Hanko, albo Hani, albo A, albo Anička u nás na Slovensku. V Čechách myslím, že... My máme obě jména, my máme Anna i Hanna dokonce. A je to, ano. V kalendáři opravdu. Ale někdy to je naopak. Čiže důležité je to, kterým nás jako keby volají. Hej, ty jsi Petra a každý tě volá Péťo. Je to pravda. Hej? Já tě volám Peťka, ale důležité je pro mě Péťo. Takže to můžete přidat i jako doplňující údaj, tak jak jste nejčastěji oslovováni. Takže to, co je v rodném listě, v občance a našich dokumentech, to ne, ale to, jak na vás volají ti nejbližší, anebo vůbec, jako všeobecně třeba i kolegové v práci. 906 70 90 17, vytočte naši magickou linku a buďte tady s námi v živém vysílání i s tou vaší otázkou, problémem, anebo třeba opravdu chcete z zajímavosti zeptat, nebo ti vás v další dobu může, já nevím, hvězdná sestava zajímat, astrologie. Zkus třeba vysvětlit ten základní rozdíl mezi astrologií a numerologií pro naše diváky. Někdy jsme už tady o tom určitě lehce mluvili, ale máme teď tady tebe, tak toho ráda využiju. Numerologia, to jsou vlastně čísla, je to len dátum narodenia plus jako krstné meno. To nám ukáže dosť podrobne, ale teda nie detailne, že asi akú budeme mať povahu, akým smerom sa uberáme, či tam je veľa tej karmy, aké bude zdravie. Teda je to krstné meno a dátum narodenia. Astrologia, tam nepotrebujeme vôbec meno, to môže byť XY. Tam potrebujeme len dátum narodenia, miesto, alebo mesto teda narodenia. Takže kde sme sa narodili. Áno, a presný čas, alebo čo najpresnejší, lebo v astrologii je to tak, že 4 minútky rozdiel v čase narodenia nám urobí časový posun, ako keby udalosti 2 roky. Čiže 4 minúty, keď 2 roky posunie, 8 minút 4 roky, potom už je to také, teda, hej. Ale ak nevieme vôbec, ako ten čas narodenia, tak si zadávame ľudí na tzv. 12. hodinu. A vidíme tam veľmi veľa z toho, hej. Středoevropského času, pokud tedy se diváci narodili tady v Evropě, protože co kdyby se někdo narodil třeba úplně někde, já nevím, třeba v Americe, já nevím. Zadá sa, keď sa to počítalo, volá kedy, tak to bolo pracné. Ale teraz si to tie vlastne programy vyrátajú samé. A napríklad zaujímavosť je, že ty, Peťka, alebo ja, keby sme sa presťahovali do Ameriky, tak si predstav, že dávaš si mesto narodenia v Amerike. Napríklad do New Yorku, alebo neviem, niekam. Takže to je určite spousta zajímavých informácií, ale máme tady dalšího diváka. Hezký večer. Tak stižte televizi a povídejte. Hezký večer. Dobrý večer. Tak datum narození poprosím. Dobrý večer. Ano. Dobrý večer. Ano. Tak zkuste poprosím datum. Ano, jste ve vysílání přímo, tak výborně. Halo, tak... dobrý den. Ano. Já mám úplně vyplou, tak... To určitě nemáte vyplou to, tak povídejte. No, tak já chci říct, že jsem se narodila 4.5. A rok? 1953. Ano, a otázka, poprosíme. Jmenuji se Jiřina. A teď bych chtěla ještě říct, že mám přítele a ten se narodil, ale teď to 27.8.1953. Taky tři, ano. A chcete se zeptat na váš vztah? Ano. A prosím vás pěkně, my máme takový... Ano, a viděli jsme se naposledy...
problém. A viděli jsme se naposledy 18. května loňského roku. Dobře, tak už máme spoustu dat. Myslím si, že se máme hrozně rádi, ale bohužel on není Čech. Jiřinka, kedy jste se... Zákony nám neustále nedovolují, aby se vrátil do Česka, kde jsme spolu několik let žili. A bylo nám opravdu spolu hrozně dobře. Dobře, podíváme se na to, děkujeme. Já bych chtěla vědět, jestli spolu budete. Ano. Jestli se teda... Je nám to jasné. Jestli se to zadaří s těmi zákony vyřešit a zda spolu budete, uvidíte se. Takže Jiřinka, vy jste narozená v znamení býka a váš přítel je narozený v znamení panny. Volá se to takzvaná súladná kombinácia. Jste obi dva zemského znamenia. Teraz momentálně, Jiřinka, vy máte taký rok, taký asi posmutnější, tak nějak jako asi veľa pracujete všetko, ale strašně veľa rozmýšľate. A čo sa týka vášho partnera, pozrieme sa, aký on má. On má takzvaný taký tvrdý rok, hej. V tomto roku sa to asi nepodarí, ešte ani v budúcom roku, ale vyzerá to tak, že 56 vašej v 2009 roku, tak po vašich narodeninách, asi pol roka, čiže keď budete mať takých 56 a pol, vy tu máte niečo ako sobáš, ale to nemusí byť sobáš, to môže byť to, že títo dvaja ľudia, čiže vy a váš priateľ sa spolu stretnete a začnete spolu ako keby žiť. Že sobáš inak svadba? Ja svadba, áno. Třeba pro mladší ano. Diváky. Soba, sňatek. Výborne. Čiže 2009, taká vaša 56 a pol, ako keby ste začínali spolu, ako keby ste sa teda mali ten sňatek, hej, alebo možno to bude len spolužitie. Ale nemáte tie cesty za dvere zatvorené. To, viete prečo, Jiřinka? Lebo vy ste od 56 šťastná. A keď ste šťastná, máte tu, že šťastná po zvyšok života, to znamená, a ľúbite niekoho, tak musí tam byť ten človek. Čiže ja si myslím, že to nakoniec, ešte to bude trvať asi dva roky, no. Ale ja si myslím, že to dobre dopadne. Tak ja věřím, že sme divačku Jiřinku potešili, dodali naději. A medzi tým zase váš partner tu má, že bude moc solventný. Tak dneska opravdu přinášíme pro naše diváky penízky. A to je dobře zase, to určitě, aspoň doufám. 906 70 90 17, to je číslo naší magické linky. Přeneste ho do mobilního telefonu, nebo jestli je vám sympatická pevná linka. A ještě jedna důležitá rada, stišit co nejvíce, stlumit televizi nebo být v povzdálí, pokud k nám voláte, protože potom jsou tam takové ozvěny, zpomalení a vás to vyrušuje při pokládání té otázky a brzdí, nebo je to takové komplikovanější. A protože tady máme hosta, astroložku, numeroložku, potřebujeme nutně znát údaje datum narození či data narození, pokud se ptáte například na vztah, takže ty dvě osoby, a abychom opravdu nepřeslechli žádné číslo, protože to by potom to bylo úplně o něčem jiném. Takže je to moc a moc důležité. A my jsme se opravdu přehoupli již do té druhé poloviny a vězte, můžete se ptát na cokoliv, na vaši budoucnost, co vás zajímá, a ta témata jsou, ta škála celá pestrá. Láska, soukromé záležitosti, práce, vaše kariéra, studium, anebo i třeba zdraví. Takže určitě volejte a položte nám tu vaši otázku. Může vás už dlouhodobě trápit, třeba právě proto tak to někdo ponocuje, i když zase někdo může i takhle brzy časně vstávat. My se vrátíme k těm termínům astrologie, numerologie, protože jsme říkali, co nám může prozradit, co ne, nebo jsme mluvili i o těch místech narození, jak je to moc důležité. Myslíš si, že třeba musíme se spolehnout na zodpovědnost těch lékařů také, jak to zapíší, že přece jenom dříve to tak ještě nebylo mezi lidmi známo. Asi nie, lebo děti jsou napísané, že narodila se o 1 hodině 5 minut, 1 hodina 10 minut, 15 minut. Asi se tak nerodíme. Určitě se rodíme 1 hodina 2 minutky alebo 3 minutky, alebo 6. Máš tu hladstu zkušenost s tím. 100%. Lebo asi tak možno 2, 3 ľudia zo 100 povedia, narodil som sa a povedia 2 minuty, 3 minuty, 6 minut. A to možná, že maminka se o to zajímala a že tak si to hezky sama pohlídala a měla se řízené také ty hodinky, ano. Nebo nespoléhala se třeba jenom na ty nemocniční, ano. A na to, že to může doktor napsat třeba, víš, jako potom sepisuje ty zprávy, ano. Třeba všechny, ano. Při dětí, lebo nějaké najednou. Některé miminko,
alebo človek, ktorá má napísaný taký a taký čas narodenia, ale tá mama 100% vie, že to bolo i skorej alebo neskorej. Bola kedy v porodnicách boli také velikánske hodiny. A keďže porod moc bolí, tak my pozerali sme na tie hodiny a rátali minútu za minútou. Hej? A naozaj ja som tam našla rozdiel. Proste ten lekár to jaksik akože dokončí a dá maminu do poriadku a mimino do poriadku sestričky a potom si sadne a zapisuje správu. Hej. Oni nepredpokladajú, že by tam išlo nejaké minuty, ale ja takýto názor mám, že kto má presný čas narodenia, asi to je správne, ale kto nemá presný, asi aj to je správne. Asi nemáme to vedieť, hej. Alebo že má to byť trošičku také zamlžené. Že má niekto třeba k niečomu dospieť, proto je tomu tak dáno. Možno, že by sa dozvedel niečo, čo by nezvládol, alebo... Co císařský porod napríklad? Pri císařskom porode, to znamená pri císařskom reze, ráta sa čas, môže byť aj vyvolaný, môže byť čokoľvek, keď miminko sa nadýchlo. Takže to je to podstatné, to nejdôležitejší. Lebo keď napríklad miminko nedýcha, to sa stáva, a predpokladá sa, že to bude problematický pôrod, tak už je tam pristavený inkubátor a rýchle ho dajú na umelé dýchanie. Tedy sa ráta čas, keď bolo mimino vybrané z inkubátora. Tam je pomerne problém, lebo tam sa píše len deň vybratia z inkubátora, tam sa už nepíše ten čas. Hej? Ale a keď teda naozaj nevieme nič, tak keď dojde človek a nevie proste, kedy sa narodil, staršie ročníky, za vojny a tak, tak ja sa spýtam, že nech sám seba skúsi ako ohodnotiť a povie takú svoju najškarečšiu povahovú črtu. A nech povie potom takú najlepšiu, čo vlastnosť si myslí. Tady, vlastnosť? Áno, vlastnosť. Ano? Nech povie vlastnosť proste nejakú takú, za ktorú, na ktorú nie je pyšný, hej. A krásne sa dá určiť tzv. Ascendent. A potom už ideme a skúmame, máte toľko detí a máte takú robotu. Čiže dá sa to vytipovať presne. Přibliž divákom, co je to ascendent, kdyby niekteří zapomneli náhodou. Ascendent je vlastne minúta zrodenia. Hej. Takže jak máme znamení zvěrokruhu, to znáte třeba, nevím, bík, beran, blíženec, rak, tak to je vlastně podle toho dne a měsíce, podle data narození. Ano. A ascendent to je ten časový údaj. Ano, časový je to moment narodenia, alebo moment zrodu. Ale hej? Zase je to, je to jakoby tak název podle toho znamení. Ano, a je to zase názov z toho znamenia, hej. Teraz tu mám na počítači, vlastne dneska máme už 14. Ano. Lebo aj deň má ascendent, aj táto minúta má ascendent, keby sme chceli byť ísť do detaily, do detailu. A tak to sa hodí, když třeba niekto jde na, nevím, na súdní jednání nebo přelíčení a ví, kdy tam jde a v kolik hodin se to má konat, nebo nějaká právě ta zkouška, nevím, třeba dělá řidičák, tak zase se to dá krásně i počítat. Dneska máme vlastně teraz vládne znamenie blížencov, čiže všetci blíženci všetko najlepšie, ale aj ascendent v tejto minúte je v blížencoch. On bude za 2 hodiny iný, za 2 hodiny iný a tak sa to ako teda bude opakovať, hej. Ale tak znamená, že tzv. Duplovaní blíženci, dá sa predpokladať teraz, že veľmi veľa blížencov je hore, ale zabáva sa. Blíženec je také rozšafné znamenie, to vzdušné znamenie, je aj múdre znamenie. Oni vedia písať, vedia komunikovať. Takže má takovú třeba u té obrazovky, pokud nás stíhá i vnímat a sledovat. Nie je piatok, ale je to možné. Nádherný večer, vítejte v našem pořadu, možná hezké ráno pro někoho. Dobrý den. Ano, povídejte. Radka Onderková, narodila jsem se 25.1.66. První nebo sedmý? První, výborně, děkujeme. Takže 25.1.66. Můj muž je Filip, narozen 13.5.74. Tak, a chtěla bych vědět, my se rozvádíme. Chtěla bych vědět, jak tohle to všechno proběhne, jak to dopadne, protože zatím teda to naše nasvědčuje teda spíš tím italským manželství. A potom mám ještě otázku. Teď už opravdu asi jenom do pronájmu restaurací, jestli to vyjde. Dobře, tak
že dneska je poprvé, tak budeme trošku mírnější, ale jinak jedna otázka. Budu apelovat, připomínat divákům a mnoho času nezbývá, takže volejte určitě v tuto chvíli 906 70 90 17 a po výkladu tady právě vy buďte s námi. Takže máme tady rozvod Radka Filip, dvě data narození. Radka, vy jste vodnárka a Filip je bík. Dobré. Vy jste prešla za posledné dva roky galejami. Katastrofa, hej. Našťastie to ale vyzerá tak, že tento rok už budete rozvedení. A asi tak odteraz, možno o pol roka, o rok, budete toto mať už za sebou. Nezávidím vám tým, či ste prechádzala absolútne. Čiže rozvedíte sa, bude to mať ešte nejaké dozvuky, hej, ako klobúk dole, čo ste vydržala. Pýtate sa, že či by ste mohla otvárať reštauráciu? Pronájem. Ale reštauráciu? Dobre som počula. Nerobte to ešte teraz, Radka, lebo ste v takzvanom karmickom roku. Je to naozaj veľmi náročný rok. Ak teda moc chcete, tak urobte to najskôr 3 mesiace pred vašimi budúcimi narodeninami. Čiže 3 mesiace pred vašou 42. To vychádza na január budúceho roka. Leden 2008. Neurobte to skôr, lebo tieto karmické roky sú trošku zrádne. Nikdy nevieme, že čo sa z toho ako keby vykluje. Máte to aj tak dosť ťažké. Čiže ešte trošku počkajte a potom sa vám to vyplatí. A hodí sa vám reštika, ako medziľudské vzťahy tu máte a také. Takže ešte pred tými narozeninami, pred tým, ona je má v lednu ty narozeniny, ano. Takže ešte uvažovať, opravdu pustiť sa do toho. Buď po narodeninách, ideálne, to by bolo super, ale keď už nevydržíte, tak teda v lednu, hej, najskorej v lednu, ale. Dobře, takže to byl takový tip, takže ještě hodně síly určitě přejeme s tím rozvodem, asi je to namáhavé, vyčerpávající, nic příjemného tímto procházet, ať už je to brzy za vámi a pustíte se do takového nového soukromého života, to vám přejeme osud ze studia. Nám mnoho času nezbývá, blížíme se pomalu a jistě k závěru našeho dnešního Zeptej se osudu, půl čtvrtá nám téměř klepe na dveře. Někteří diváci možná nejenom, že jdou spát, ale mohou i třeba vstávat, někam cestují, čeká je něco důležitého, třeba nějaké jednání. Pokud tedy prozradí její datum narození a té akce události, tak se můžeme podívat, jak by to mohlo dopadnout. Takže využijte toho, že naším dnešním hostem je ještě po několik večerů bude slovenská astroložka, numeroložka Valika. Ptejte se na cokoliv, opravdu potřebujete se dozvědět, ať jsou to právě ty pracovní věci, ale klidně láska, vztahy, jako to tady zaznělo, nebo i na někoho blízkého, záleží jenom a jenom na vás, co upřednostňujete dneska v noci, ale musíme nadabádat, aby to tedy byla jedna otázka. Ty můžeš prozradit tu a tam ještě důležitou podstatnou věc, ale opravdu z časových důvodů, protože určitě chceme vyhovět co nejvíce divákům, tak tento typ výkladu je takto uspůsoben, takže mějte pochopení, ale mobil, pevná linka a číslo magické linky 906 70 90 17. Opravdu máme několik minut, tak aby, když už jste vydrželi s námi celý večer, celý ten pořad, tak toho využijte, že v závěru se můžete ještě třeba zeptat a nejenom sledovat i tím pasivním divákem. Já se tě ještě zeptám, protože víme, že astrologie, že se pracuje s různými, jak se říká, kalendáři a typy. Co ty upřednostňuješ nebo s jakým ty pracuješ? Já upřednostňujem západnou astrologii, klasickou, ovládám i čínskou. Každý astrolog nakúkne do toho, ale my sme táto civilizácia, teda západná, hej. Tie východné filozofie sú prekrásne, nádherné, ale sú východné. A zase je dobře asi vědět a udělat si obrázek, protože kdyby se od začátku věnovala jenom, já nevím, jednomu úhlu pohledu, tak zase tam nemáš ten nadhled a nemůžeš to třeba zhodnotit. Čínská astrologie je tam, v čínské astrologii nemají 12 jako mesiacov, hej, ako my to máme, ale oni mají po rokoch. Ale vážně, ta čínská je moc pravdivá. Mně to ale nestačilo.
Taková staletími osvědčená. Mně to nestačilo. Čiže ano, berem do úvahy, že je to blíženec, ascendent má býka a v čínské astrologii je to kohút. Hej? Například. Alebo čokoliv jiné, berem to do úvahy, ale já to tak kombinujem astrologiu a numerologiu tak vzájomně. Tu čínskou tu astrologiu tu mám tak někde tuto vzadu a to mi tak já jako... Já jsem si teď tak představila, že přece jenom víme, že spousta lidí jako z těchto oblastí už bydlí a žije i tady u nás v České republice i na Slovensku a chodí už tady jejich děti do škol. Přišel k tobě už nějaký třeba takový klient, že byl třeba, nevím, z Japonska nebo od někud. Ano. Takže tam si oni už rozprávají pěkně. Ano. Že umíš i tu čínskou. Ale oni se tak jako keby přikloní k té západné astrologii. Lebo žijí tu. My keď odjdeme, vlastně jak jsme rozprávali, do Ameriky, do New Yorku, do Japonska, do Tokia, nevím kam, vlastně člověk v cudzině se mení a každý si myslí, že mení se preto, lebo bojí se, alebo se tam nebojí, hej. Nie je to preto, je to preto, že jemu se mení horoskop, ako keby vrátí se z cudziny, tak je zase ten náš, hej. Ale ľudia v cudzině jsou iní, ako doma. Prostě je to tak a s tím souvisí s tou astrologií. Nádherný večer, vítejte u nás. Dobrý večer, tady Roman Černý. Narodil jsem se 19.11.1962. A Romane, jaká bude otázka? No, otázka by byla ta, že se chci zeptat na svou finanční situaci, protože už tady 14 let podnikám a poslední 4 roky se mi nedaří. Tak děkujeme. Jenom po té finanční stránce, jako práce je dost. Rozumíme, tak je nám to jasné. Takže máme Romanovo datum narození, 14 let podniká, poslední 4 roky se mu nedaří, ale vyloženě, co se týká peněz, jinak jako zakázek asi bude dosti. Roman, vy jste škorpion a velmi tu prácu tak nějak prežívate. Nedokážete být prostě povrchný. A tak máte roboty veľa a peniazy málo. To vy hovoríte 4 roky a mne sa to ukazuje rok 2003. Je to 4 roky? 2003, 4, 5, 6, 7, ano. Tam v tom 2003 roku urobil ste nejakú chybu, nejaký chybný krok, niečo sa tam dialo. Neukázam, že mi tu čo sa dialo, ale bol to rok, keď... Je to taký lákavý, vtedy vládne planeta Neptún a ona nás tak trošku klame, alebo šáli, hej, že navádza nás, že prehodnoťte tú vašu 40-ku, jak si išlo zo 40-ky na 61-ku, tam sa stala nejaká chyba a tú chybu treba napraviť. Stalo sa. Teraz vlastne táto 44-ka, ktorej sa momentálne nachádzate, je dosť obtiažná ešte, nebojte sa, 45-ke sa situácia začne vylepšovať, to poprvé, len prehodnote to trošku. Nebuďte až taký zodpovední. Strašne rozmýšľate. A 47-čke potom, ja viem, že je to ďaleko, to je až 2010 rok, budete sa mať veľmi dobre. Budete mať po dlhých rokoch tak prínosný finančný rok, že zabudnete na všetko staré, čo bolo. A taktiež v budúcnosti o tej 47-čky tie financie budú slušné. Slušné. Také upozornenie. Nerozmýšľajte toľko. Lebo keď je človek do detailu, tak keď myslíš, chce byť moc... až takový analytický. Poctivý, veľmi poctivý, ako veľmi poctivý, ano, veľmi premýšľavý, aby to bolo dokonale a tak. Tak potom sa robota kopí, ale nie je to adekvátne, hej. Môže ho to brzdiť, jakoby, pretože ano. Se zdržuje nad tou jednou maličkostí a ten celek mu jaksi uniká. Ano, lebo práca, pláca, kto veľa robí, má aj mať za to veľa zárobku. To robí málo, má menej, ale má to být vyrovnané. Hej, čiže... Mělo by to jít ruku v ruce, taková křivka. Tam z toho 2003. roku, tam se něco udělalo. Na toto si vzpomeňte, čo tam bolo. Nevstúpil tam partner, spoločník, zamestnanec, nepodpísal ste zmluvu, nezobral ste nejaký leasing, niečo zle sa tam ako udialo. Nebolo to dobré rozhodnutie, nebo áno, nebolo tam dobré rozhodnutie. Takže Romane, tady trpělivosť je na míste, bude ale líp. Ja bych řekla, že to môže byť pro vás motivující, nebo opravdu tá vidina, že sa to zlepší a určite to kýžené ovoce na váš stůl přistane a my vám to rozhodne přejeme, pretože to určite, áno. Člověka rozhodně si to také zaslouží.
Přátelé, my čekáme na někoho z posledních volajících. Je tomu tak? Neuvěřitelně s tebou ten čas utíká, ale nemůžeme prodloužit o hodinu, to opravdu nejde, ale budeme tady zase zítra. To je pravda, ale vy toho ještě využijte. Sledovali jste třeba celých, já nevím, 55 nebo kolik je toho minut. Byli jste tady s námi. Nechali jste se možná inspirovat někým, kdo se ptal, nebo možná jste úplně jenom očarování poslouchali Valiku a její zajímavé povídání o astrologii, numerologii, tak se rychle probrat, skočit po telefonu a